To jsou jezerní kachny, Johanko. A nebo to jsou nějaký zvláštní kachny. A každopádně ty první dvě mají tři malinký kachňátka tam. To je krásný, jak se hezky plavou do toho otevřenýho světa. Jak mají krásný veliký jezero, koukej před sebou. Víš ty tři malinký tam? A veliký jezero před nima, to bude vejlet, to bude osud, to bude krása. Taky ti přeji, aby si měla otevřený obzor před sebou. Tak, ahoj kachňátko. Johanko, moje kachňátko, ahoj.